Aktuálně jsem ve Vietnamu a neuvěříte, co já jsem našel. Hledal jsem na internetu další ubytování, kde můžu přespat a našel jsem ubytování za 1 euro na noc. Bez žádných fotek, bez ničeho, takže jsem celkem zvědavý, co tam bude. Já jsem to samozřejmě rezervoval, přijmul jsem tuhletu výzvu, zítra vyrážím, tak pojďte se mnou na to podívat. První věc, co uděláme, tak si zabalíme všechny naše věci. Co doporučuji si vzít sebou, je malý ručník, protože ne vždy hostely vám ho poskytnou a jak jsem se dozvěděl, později jsem ho i potřeboval. Na cestu jsem si dal snídaní, vajíčka a obrovský vietnamský rohlík, který se nazývá banh mi. S tím, že za celé jídlo jsem zaplatil 25 korun. Yamaha something? Půjčil si motorku a vyrazil na cestu. Půjčení motorky zde stálo 150 korun na den. Ježdění na motorce v jihovýchodní Asii ve větších městech je hodně hektické. A cesty se řídí pravidla. Tam, kde je prostor, tam jedu. Tak pokud nemáte žádné zkušenosti s motorkou, tak doporučuji si ježdění vyzkoušet někde, kde je klidný nebo žádný provoz. Do komentářů mi určitě napište, jestli máte nějaké zkušenosti na cestách v Asii. Budu zvědavý na vaše příběhy. Tady vypadá, že benzínka je 7 minut odsud. Takže jdem na ní. Mám 2 čárky, asi z 6, takže myslím, že to vydrží. Frajerka mi tam nechala 1 litr. Tak jsme natankovali jsme za 60-65 korun, natankovali jsme 2,5 litru, takže za mě asi jako v klidu cena. Není to nic jako vyhroceného určitě, jak třeba v Česku nebo na Slovensku. Na cestě už jsme nějakou hodinu a 40 minut. Aktuálně se nacházíme spíše v nějakých horských oblastech. Když stojíme na místě, tak je teplo. Reálně jsem v žabkách a nic jiného nepotřebuju. Ale upřímně zpátky už tam. Byla dost zima, jak slunce bylo za mrakama. Takže to, co já teď udělám, dáme si trošku menší pauzu a vezmeme si bundu. Je to tenká bunda, která neprofukuje. Taky vám to trošku chrání před tím sluncem, protože ono to slunce je trošku nevyspytatelné. Si řeknete, jo, super, jako nic mě jako kdyby nepálí, ale jak jste 4 hodiny neustále na sluníčku, na motorce a ten studený vzduch, nebo celkově ten vzduch vás trošku jako chladí, tak si řeknete, že jste v pohodě, ale potom jak dojedete na svoji destinaci, tak jste potom třeba spálení, anebo můžete mít třeba i úpal, že? Takže opravdu taková lehká bunda, jako jsem si nasadil teďko, je úplně ideální. Další, co nás čeká, je nějaká restauračka. Doufám, že tady po cestě určitě něco najdeme. Už začínám mít trošku hlad, takže až se něco teda vyskytne po cestě, tak rozhodně se tam zastavíme a rozhodně si něco dáme na jídlo. Hello, can I eat here? It's going okay? Here or like football or like ASEO? Okay. Počkej pejsku. Vypadá to na jídlo, takže uvidíme. Yeah. Komran Fobo? Ok. Mở điện thoại lên này tao biết. To není internet, Do you have Fobo? Like Fobo? Pho. Aha. Pho nóng hả? Ok. Come on. Tak nějakým způsobem jsme se teda domluvili. Já samozřejmě tady používám Google překladač, ale na Google překladač člověk potřebuje internet, že? Tady trošku internet není. A domluvili jsme se, objednávám si pho, co by měla být jako nějaká polívka, takže uvidíme. And can I have Red Bull? Dạ, lấy gì cho anh kìa. Đi vô coi. Red Bull? Red Bull? Okay. Tak to jsem se teda dozvěděl, tak pho není fobo, ta polívka, co jsem já chtěl, ale je to káva asi. Takže slečna mi tady přinesla, nebo spíš paní,
bude asi coffee a tím pádem jsem si nemusel asi objednávat Red Bull. Ale to vůbec nevadí. A vietnamská káva je hodně dobrá. Takže vyzkoušíme vietnamskou kávu i s Red Bullem. Výborné. Výborné a celkem zajímavé. Co tady mají, protože ta káva je studená a tady nalili vlastně teplou vodu, tím pádem se to vlastně jako kdyby ohřívá. Konečně jsme dostali teda to, co jsem teda chtěl. Super, very good, very good, thank you. Takže máme tady vlastně kavčo, máme tady Red Bull k tomu, bylo nedorozumění, ale máme tady úžasné teda jídlo, přesně to jsem chtěl jsem jako fobo, což je jako polívka, ale máme tady instantní nudle, máme tady vajíčko s nějakou zeleninou. Máme tady salátek, tyhle ty chili papričky jsou absolutně nejlepší, vždycky přikousnete a potom jíte, tím pádem vlastně je to trošku více ostřejší, takže jdeme rozhodně na to. Hlavně co je, tak tady je vlastně tradiční, že nemáte klasické prostě židle, ale máte vlastně takové plastové židle a vlastně takové plastové stolečky nízké, takže to je výborné. Není to ani 20 minut, co jsme vyjeli z restaurace a jak vidíte za mnou, jsme vyloženě už tak vysoko, že jsme v mracích a je dost velká zima, jelikož mám žabky a kraťasy, tak bylo velmi rozumné si vzít teda boty, takže to, co já teda vlastně udělám, protože máme ještě nějakou dlouhou cestu před sebou a podle Google tohletou cestou skrz tyhle ty hory pojedeme celou dobu, takže nechci se samozřejmě nachladit, protože věřím, že je to celkem i nápor na to tělo, jelikož před 2,5 hodinama jsme byli ve 30 stupních někde prostě u pláže a hned za dvě hodiny už jsme pocitově a hlavně jak člověk jede na té motorce, tak je rozhodně chladněji. Takže trošku se oteplíme, dáme si tepláky na sebe, na kraťasy, takže rozhodně tohle to bude lepší pocitově. Dáme si ponožky, z žabek to změníme na boty a hned se pojede lépe. Hello, I have a reservation here. Check in. Family dollar, right? Okay. Po okoporování pasu u recepce mi slečna ukázala cestu na pokoj. Vysvětlila, že můžu využívat jejich bazén a dokonce posilovnu zdarma. Okay, yeah, thank you. Tak ubytoval, už jsem teda se ubytoval a celkem upřímně mě to příjemně překvapilo, hodně mě to překvapilo. Pokoj je nádherné, chvilku jsem si teda schrupnul, odpočinul jsem si po dlouhé cestě a hlavně jsem byl celkem zmrzlý. Tak jsem se vlastně i po šlofikovi rozhodl jít do fitka, mají to i krásné fitko, upřímně. Za mě lépe vybavené ještě než v tom hotelu, kde jsem zůstával. Tady tak nějak to vypadá, že tady máme samozřejmě osu, máme nějaké věci vlastně na přitahy, bench press, jednoručky, že naprosto jakoby krása, to tady všechno je. Mě hlavně překvapil i ten bazén, tady krásný bazén otevřený, takže člověk si ještě může vlastně jakoby zaplavat, za mě paráda. A tak co bych to byl za člověka, když už ten bazén mám zaplacený a mám ho v ceně, tak rozhodně to jdu vyzkoušet. Nicméně trošku jsem se ponořil, voda vůbec není hluboká, je celkem plítká. To je vyloženě otužovací bazén, jelikož tady je fakt jako zima a je to z kamene, ten bazén, tak hodně chladný, ale i tak nevadí. Když už jsme začali to fitko, tak to aspoň dokončíme nějakým kardiem.
OK, takže určitě ten bazén mi hodně pomohl, jsem teda refreshnutý, jsem teda spočnutý po dlouhé cestě. Teď aktuálně jdu na night market, je to vlastně takový noční market, kdy tady se otevírá v 7, zavírá se v 10, je to spíš jako pro turisty a prodávají tam různé prkotiny, nějaké, nevím, šperky, kabelky a tak dále, takže jdeme to mrknout, je to nějaká další aktivita samozřejmě a uvidíme, co tam bude a potom, co máme samozřejmě v plánu, tak je se trošku socializovat na hostelu, zahrát si možná něco, poznat nějaké lidi a potom půjdeme do klubu. Jak jsem dorazil zpátky na hostel, tak si udělal nové známé. Hráli jsme biliard, šipky, celkově byla skvělá atmosféra a na závěr jsme vyrazili do baru. Hostel hodnotím kladně, kdy pokoje byly čisté a personál příjemný. Celkově jsem v průměru za celý den, včetně jídla, ubytování, motorky a drinků, zaplatil kolem 500. Cestovat můžete i levně, pokud víte jak. Pokud jste dorazili na konec, tak ocením vaši podporu lajkem a odběrem. Uvidíme se zase příště.